jako takový malý šok. Fakt jsem si říkala, jestli to není vtip a jestli si někdo ze mě neudělal prostě legraci. Tak nejdřív jsem tomu nechtěla věřit, ale pak bylo veliký ano hned. Já jsem nepochybovala ani chvilku, já jsem byla ráda, protože vlastně to je velká příležitost, že jo, tak ráda, ráda. Vůbec nemám přestup. Jako fakt jsem přemýšlela, jak se připravit a pak jsem si říkala, já se nebudu připravovat vůbec, protože cokoliv bych připravila, si myslím, že bych tady byla potom jak umělá hmota a že by to nefungovalo. A prostě já jsem si dala jedinou přípravu, že prostě budu sama za sebe a sama sebou a budu říkat tak, jak to fakt cítím v tu chvíli, protože mě by to vlastně i strašně stresovalo. Takže já jsem si řekla, jediný co je, že budu za sebe, že budu svá. Na to už jsem dost stará. No určitě jako mě zajímá, jako, jak je mimo ty kamery a mimo to show, protože mě něco říká, že to je strašně fajn a možná paradoxně i pokornej člověk takovej, takže ráda ho potkám mimo kamery, mimo hru, mimo to hlediště, jeviště a já si myslím prostě, že to je fajn chlap. Teď ještě před natáčením trému vlastně nemám, ale vím, že budu mít. Prostě jako vím, že já jsem párkrát přednášela a vím, že já mám největší trému těsně předtím, že to už by mi skoro vyskočilo srdce a radši už jdu do té akce, než čekat. To čekání předtím je těžký, ale teď je to zase pořád ještě tak daleko, že si to nepřipouštím. Teď ještě se cítím docela dobře, jo? Ale malinko už to napětí jako roste, to jo, to jo.